Co je? Co tu děláte? Ne, nenechte mě. Nechte mě. Já budu střílet. Já smrdím. Co? Dejte prachy. Dej mi. Do tašky. Rychle. Ale pozor, nedotykej se. Já smrdím. Co je? Vážně. Já smrdím, budeš taky smrdět. Nech ji na pokoj, bude smrdět. A jdem na to. K sakru, já smrdím. Co smrdíš? Vážně smrdíš? Au. To není fér, já smrdím a ty taky. Takže sedni. Rozumíte? Ano, rozumím, ale ne. Za chvíli bude smrdět taky i on. 1, 2, 3 a protidávka. Co jsi to udělal? Chtěl jsem ho zastranit. Aby byl smrděl tak jako já. Nebudu sám na světě. Já rád smrdím. A taky chci, aby i oni smrděli. Přesně tak. Ano, chci to. Musí i oni smrdět. Má pravdu. Přesně tak. Nech jo. Tak dobře. Bude taky smrdět. To mi nevadí. Mně to nevadí. Já bude taky smrdět. Nechej ho na pokoj. Rozumíš mi? Já jsem ten sám. Já jsem pán. Prsten. Budeš pozor. Budeš nás